bývá zvykem na posledních velkých světových akcích. Vítězství za 3 body nám zaručuje postup do čtvrtfinále. Musela by nastat opravdu velmi, velmi divoká kombinace výsledků, aby se ještě po případném vítězství za 3 body dnes český tým do boje o medaile nedostal. A konec není nic, ale Jiříček ten se činí. Ale je vidět, že tahle přesilovková sestava je určená k tomu, aby právě připravila Davidu Jiříčkovi tu střelu. Teď je tu Brabenec a jeho šance a první gól. Jako Brabenec skóruje a Česko vede 1-0. Už jsme o tom hovořili včera, jakmile se dostane hráč v jízdě a má puk ve forehandu a dokáže se protáhnout kolem beka, tak ta střela je daleko lepší, daleko kvalitnější. Teď je to znovu vidět. Rychlá klička, odmítnutí to levou rukou a potom rychlá střela mezi betony. Všechno je to obruslení, o tom dostat ten puk do forehandu tak, aby ta rána byla přesnější, rychlejší. A to všechno jsme teď právě viděli. Český obránce Šturc, to už jsou Rakušané kompletní. Špaček. A tady je Kulik a tohle je gól, který dává 18-letý Jiří Kulik. Že najednou Rakušané se začali točit za kotoučem a vůbec nevěděli, co se děje. Teď to sledujte. Přihrávka po modré čáře, okamžitě křižný puk přes pásmo. Tam se rakouský útočník nestačil otočit, nestačil dát hokejku do toho prostoru tak, aby vymezil nebo zatrhl tu přihrávku, která nakonec přišla, myslím, že ze Svozilovy hole. Takže ta spolupráce mezi Špačkem, Svozilem a nakonec Kulichem, který střílel. Jonas Dobnik. Nenašel ale nikoho ze spoluhráčů a tady je únik Šapovaliva, Šapovaliv a je to 3-0. Otázka, jestli dorážel Hauser, nebo jestli už ta branka bude připsaná Matyáši Šapovalivovi. Každopádně čas 18:39. Ta v první třetině rychlá přihrávka na hráče, který si sjel na osu po tomto zakončení, kdy rakouský brankář neudržel puk, ale viděli jsme skvěle ten přesun toho kotouče na druhou modrou. Potom důraz kolem brány, kdy Hauser viděl, že ten puk poskakuje u brankové čáry, dokázal zabrzdit a jako pravák dostrčit puk. Ta první třetina se povedla českému národnímu týmu. Eduard Čalé neproměnil svou šanci proti Zichrovi. No, jestli uvidíme to zakončení ještě jednou, tak tam spíš to takové přehození ramene. To teď Šturc a to už je gól. A další bod pro dosud nulového hráče Gabriel Šturc. První zásah v turnaji a Česko vede 4-0. Pracoval ve chvíli, kdy se k tomu dostal, tak okamžitě střílel. Tady vidíme tu to první zakončení, to takové nahození, takové dloubnutí pod horní tyč. Potom po té chybě obránce nebo u křídla, kterému odskočil puk, tak Šturc se dostal jednoduše k puku. Ten si připravil a okamžitě pálil. Bez šance, rakouský brankář. A Kulik, ještě tam Šapovaliv, kotouč šel přes brankoviště, ale tam nikdo připraven dorážet. Další střela a kotouč přece v sítě a Aleš Čech skóruje velice rychle po tom neuznaném gólu. Ten puk viděl na poslední chvíli z té skrumáže. Tady je to první zakončení, o kterém si hovořil, kdy puk šel přes brankoviště, odrazil se zpátky, dostal ho na hokejku Aleště, který takovou svižním zápěstím ten puk poslal rychle zpátky. Těsně před brankářem se tam jeden z hráčů otočil a ten puk doklouzal do rakouské brány. S pětou přihrávkou Jiříček, Šalé. Jiříček a je to parádní střela, tak nakonec to byl Jiří Kulich, který vystřelil a Česko vede 6-0. Napřál na ránu golfem a ta přihrávka mu šla přesně. Marcel výborně stáhnul hru a potom došlo k tomu nabití. Kulich si tam do té rány najel, jenom takové to prostorové najetí a přesná rána z první. Takže skvěle sehraná tahle přesilová hra, Kulichovi se ta rána povedla. I když Svichr dokázal ten puk trefit vyrážičkou, ale nedokázal kotouči zabránit, aby spadl za jeho záda. Tři přeci jen nejsou tak rychlí. No ale teď už je tu třetí zákrok pro českého brankáře, ale na druhou stranu už se řítí další pohroma. Šturc a je to 7-0. Perfektně vyřešená situace
2-1 a Gabriel Šturc si připisuje první gol v turnaji. Té brány přistrčit. Rychlý přenos hry na tu pravou stranu, obruslení obránce a potom ještě jedna klička navíc a to předložení puku Šturcovi. Milař to udělal výborně, podržel ten puk a ještě se natáhl. Dokázal ten puk přesunout těsně před rakouským brankářem a pro Šturce už to bylo velmi jednoduché. V té rychlé jízdě dokázal přesně trefit kotouč tak, jak potřebovali. Dvěma duely v Monctonu nastoupí Slováci proti Američanům a v Halifaxu v této hale ve Scotiabank Center. Kanaděné proti Němcům a je tu osmý gol, který dává Kulich a hat-trick tohoto prospektu Buffalo Sabres. Po třetí a zlepšuje svou bilanci v kanadském bodování na velkých turnajích. Od Jiříčka přes centra, kterým byl v tuhle chvíli Šapovaliv, tak se dostal puk ke Kulichovi, ten hnul ramenem, dokázal rozhýbat brankáře Zichra, dával do úplně odkryté brány, všechno velmi rychlé, přesné, jenom posouvání puku a rakouští obránci úplně zaspali. Ale a Kulich je před brankou. Svozil. A je to 9-0. To byla rána. S úžasem teď sledovalo tu střelu, kterou možná někteří diváci uvidí až teď. Při opakovaném záběru. Druhý gól Davida Špačka v turnaji. Hodně povedená pecka. V první chvíli toho Svozilovi poskočilo, ale on jakmile viděl, že jeho kolega z obrany začal couvat a přichystal se na tu ránu, tak ten puk jenom přesunul a... Nic. Trestné střílení se pískat nebude, když Šturc dával jasně najevo, že se mu vůbec nelíbily ty zákroky a je tu další nájezd na rakouského brankáře a ten kryje i třetí únik, tentokrát Martina Ryšavého. Tady bylo... To je Šturc, po něm Ryšavý, tyčka. To byla ta tyč. Funny. A už se nestane nic. Česko dosáhlo nejvyššího skóre za posledních 12 let, když porazilo Rakousko 9-0. Musím říct, že Rakousko v tomhle zápase neukázalo vůbec nic a český tým na druhou stranu zvládl první třetinu, která byla důležitá pro vývoj tohoto zápasu.